Zdravím vás, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme novou verzi mapy Linky 400, ale už to není jenom o Lince 400. Dneska pojedeme Linku 251, která vede odsud z České Lípy ze zastávky Stadion až do Dubé autobusové nádraží. Je to cca 40-minutová linka a je tady ještě pár novinek, o kterých si řekneme během jízdy. Takže jdeme na to. Tak, jak jsem teda říkal, tak dneska pojedeme linku 251 na téhle mapě. Jedeme z České Lípy. Najdeme si teda na našu nástupní zastávku. Tak. Jo, tady vlastně máme denní svícení na tom autobuse, takže nemusím zapínat světla. Tak ještě si teda musím nastavit. No, to jsem trošku tak. Nastavit panely. Takže jedeme 251.00 a myslím, že trasa je 13. Ještě se podívám ven a je tam Dubá autobusové nádraží. Jo, teď se mě povedlo zařadit na klávesnici, nevadí. Tak, můžeme otevřít dveře. Paráda. Cestující nám nastupují. Tak, ještě si tady zapnu navigaci. A my už tam máme čas odjezdu. Já si ještě tady takhle zruším. Tak, máme čas odjezdu. Takže rovnou teda i zavřu dveře. Jak jsem teda v úvodu zmiňoval, vyšla nová aktualizace na mapu Linky 400. A tato nová aktualizace spravuje plno věcí a přidává třeba linky právě 251 a 410. Ta 410 to je spíš jenom taková zkrácená verze linky 400, protože vede právě z Prahy, Stříškova, ze Stříškova do Dubé. A tahle linka 251, tak ta vede právě z České Lípy do Dubé a obsluhuje ještě pár vesnic navíc, který právě linka 400 neobsluhuje. Jak si můžete všimnout, tak taková největší vizuální změna je tak, že máme tady třeba nový AI vozidla, pěkný modely AI vozidel. Je tady plno oprav, například starý benzinky nebo čerpací stanice benzina byly nahrazeny novýma modelama benzinek Orlen, což je vlastně nová značka. Už vlastně čerpací stanice benzina neexistují. Tak, tady ohlásíme. Česká Lípa, Hrnčířská. Zastávka na znamení, příští zastávka. Česká Lípa, autobusové nádraží. Jak si můžete všimnout, tak právě i na téhle lince nehlásí paní Hazdrová, ale je to nějaký jiný hlas. To jste si určitě všimli. Akorát teda, co mi trošku nesedí, tak je takovej divně zdvojený ten gong před samotným ohlášením té zastávky. Takže nevím, jestli se to třeba opraví, jo, protože určitě jste to mohli slyšet. Je tam takovej divnej zdvojený právě ten gong, no tak uvidíme. Každopádně my teda teď se budeme chvilku motat v České Lípě. Tak tady jedeme rovně. My se chvilku budeme motat ještě v České Lípě. Teďka hlavně budeme obsluhovat ten autobusák a pak už pojedeme z České Lípy pryč. No a vydáme se právě do vesnice nebo do města Dubá. Do zastávky autobusové nádraží. Cesta nám bude trvat něco okolo 40 minut. A konečně máme nějakou krátkou linku právě na téhle mapě. Myslím si, že té mapě to hodně pomůže, protože myslím si, že hodně lidí nemá furt čas jezdit dokola linku. Aha, no dobrý. Linku 400, která v nejkratší variantě pořád trvá 2 hodiny, takže než už celou projedete tu trasu. Tak si myslím, že tahle linka bude úplně parádní právě pro lidi, co si chcou na téhle krásné mapce
Ou, ten práh jsem ani teda neviděl, nebo to byl nějaký asi most. Zajímavý. Takže chtěl jsem říct, že tahle linka bude úplně geniální právě pro lidi, co si chcou zajet na téhle krásně zpracované mapě nějakou krátkou trasu a nemají prostě čas jezdit 2 hodiny. Tak, tady z předchozí zkušenosti vím, že tady je právě jenom výstup. A nikdo nám vystupovat nechce, takže my jedeme až na tu nástupní zastávku. To je třeba zvláštní, to jsem ještě nikde neviděl. Že prostě vystupují lidi tady, ale nastupují na jiné zastávce. Jinak je tady plno novinek, já to tady mám otevřený tady na Discordu. A je tady třeba přepracování několika částí nového boru. Přidaná železniční trať u Svoru. Je tam třeba nový autobusový nádraží ve Varnsdorfu. Česká Lípa, autobusové nádraží. Příští zastávka. Sosnová hlavní silnice. Zastávka na znamení. Třeba nový modely statických autobusů. Nějaký objekty byly vyměněny za reálné. Plno, proběhlo aj plno. A já mám tady ještě čas do odjezdu, OK. Proběhlo aj plno oprav prostě, takže za mě jako tady tahle aktualizace je fakt velká, je to hodně velká věc a já si myslím, že fakt rozhodně stojí za to si tu mapku koupit, protože je dostupná pomocí Hero Hero za 6 euro. Buď to si můžete tu mapku prostě předplatit, že jo, na ten jeden měsíc. Hero Hero je o tom, že tomu autorovi právě posíláte měsíční nějakou fixní částku, ale vy si to můžete zaplatit na ten jeden měsíc a pak si to klidně hned zrušit. Ale bacha, musíte to zrušit, jinak když to nezrušíte, tak se vám každý měsíc bude strhávat prostě ta částka. Takže když to zrušíte, tak si tu mapu akorát stáhnete a máte. Tak já teď trošku udělám střih, protože máme tady ještě 2,5 minutky, tak ať zbytečně to video nenatahuju. Tak ještě tady máme nějaký lidi, co chcou s náma jet a můžeme vyrazit. Teď už máme čas odjezdu, takže úplná paráda. Krásně jsme to stihli všechno. Tak, odbrzdit. Co jsem tak četl, tak jsou tady třeba i nový přejezdy, ale ty už asi budou od verze 1.0.1. Ale celkově tady prostě proběhlo hodně estetických úprav. Tak, my jsme 251 směr Duba, takže jedeme doprava. Máme tady zelenou šipku doprava, takže můžeme v pohodě odbočit. Tak, máme tady železniční přejezd. Je to nějaká vlečka, ale stejně na ní musíme zpomalit na 30. Jako největší estetická změna jsou samozřejmě ty AI vozidla, protože ty úplně fakt tady dodali tomu takový pocit realističnosti a celkově se to zmodernizovalo, protože tam ty původní vozidla, co jsou vlastně ty originální vozidla v OMSI, tak nevypadají upřímně moc dobře a nahrazení právě tam těch starých vozidel tady těma je to jako fakt dobrá cesta. Takže to autor dělal fakt jako hodně dobře. Navíc tady ty vozidla jsou zadarmo ke stažení. Kdyby někdo třeba tvořil z vás nějakou mapku, tak jsou prostě zdarma ke stažení a můžete je použít prostě do své mapky. Je to z nějaké polské stránky. Možná co jsem zaznamenal oproti staré verzi, takže je to možná maličko náročnější. Je teda pravda, že já jsem si udělal to, nebo jsem si nastavil OMSI podle Peti a dal jsem to nastavení pro high-end počítače, protože já mám docela dobrý počítač
A co jsem se tak díval na specifikace počítačů právě toho autora Peti, tak on má docela dost podobný počítač, jak máme, a má o trošičku horší grafickou kartu, ale zase o trošičku lepší procesor. Takže, tady jsem měl ještě 50, no co už. Takže jsem si to nastavil podle něho a myslím si, jako, že to jede relativně dobře, ale samozřejmě, když se načítá nějaký tile, kde jsou prostě hodně objektů, tak se to jako docela zahryže, ale za chvilku to přestane, takže není to zase tak hrozný. Jinak teda teď tady čtu, že ty AI vozidla jsou od autora Mr. Six. Jo, Mr. Six, takže když by si chtěl někdo stáhnout, tak si to určitě najdete. Přes Google si to určitě najdete. A on tam má fakt pěkný modely a má těch aut tam jako fakt hodně. A nejsou tam jenom tady ty obyčejný auta, ale viděl jsem tam třeba i Audi R8. Jo, takový i high-end auta, byly tam nějaký AMGčko i Mercedesy, takže vypadalo to fakt jako dobře. Takže určitě to stojí za to. A tady tu mapu to úplně oživilo. Jo, a jsou tady právě třeba reálné objekty na autobusovém nádraží ve Varnsdorfu, nové objekty čerpacích stanic Orlen, nové označníky v Ústeckém kraji. Tak, tady máme zastávku. Sosnova, hlavní silnice. A nikdo nechce zastávka nastupovat, na dobrý. Ale příští zastávka. Sorry. Sosnova, Ramš. Zastávka. On tam vlastně někdo vystupuje. Sorry. Tyjo, no. Ale jo, pán, to ještě dojde. To ještě není tak hrozný. No, musím se polepšit, to nikdo neviděl, jo. Nikdo z vás to určitě neviděl, všichni jste měli zavřený oči a já jsem vlastně žádnou chybu neudělal. No, kecám, tady čtu změny v té mapě a z druhého monitoru. A pak to dopadá takhle, jo, super. Zajímavá je ta 410, protože je to vlastně, kdo by chtěl jezdit z té Prahy, tak je to kratší verze, že jo, té linky z Prahy. A tu bychom si mohli dát v nějakým dalším videu. Ještě jsem přemýšlel, že bych to mohl streamovat. Ano, slyšíte dobře. Napadlo mě, že bych to streamoval právě. Ještě nevím, jestli třeba na Twitchu, nebo třeba na YouTube právě, ale ještě to ještě uvidím. Ale přemýšlel jsem, že bych to zastreamoval, protože z Prahy jsme ještě nejeli. My jsme vlastně tu linku 400 jeli do Prahy. A jeli jsme z Varnsdorfu, pokud se nemýlím. Takže bychom mohli jet právě z Prahy do té Dubé. Ale ten novej bor bych se, na ten by se chtěl taky podívat, protože je prej fakt pěkně přepracovaný. Já jsem viděl screenshoty, joj. Sosnova, Ramš. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Zahrádky, křižovatka. Zastávka na znamení. Tak, všechny zastávky tady teďka jsou de facto na znamení. Takže můžeme valit, dokud nebude chtít někdo vystoupit nebo nastoupit. Ale musím teda hlídat taky to zpoždění, nebo kdybych měl nějaký nadjezd, tak samozřejmě nechci jet dřív oproti tomu jízdnímu řádu. Jinak tahle sorka je to sor CN12, to už jste asi všichni poznali. Ale není to ten originální od Sluidy, jak můžete vidět, třeba tam mám takhle telefon. Je to upravený model, teď přesně nevím od jakého autora, ale budete to mít samozřejmě v popisku videa. A i odkaz na Repaint, který je samozřejmě z Marvyho stránek zase. Tenhle model je prostě trošku upravený. Můžete si ho stáhnout v takovým packu. Je tam jak myslím 8-metrová, 9 a 10-metrová verze, pokud se nemýlím, právě toho soru CN. Takže je to zajímavý model, ale třeba se mně některé funkce až tak nelíbí, když to porovnám s tím sluidovým modelem. A řeč je například o osvětlení
protože osvětlení v interiéru se mě tady zdá dost jako slaboučký a třeba nemám, nejde mě nějaký žádným způsobem mě nejde rožnout prostě světlo tady v kabině řidiče. Jo? Já vím, že tady žádný světlo ani není, ale mám pocit, že se vždycky u toho sluidového modelu právě rozsvítilo to světlo tady nad dveřma, takže a tady se nerozsvítí vůbec nic, takže je to takový zvláštní. Jo, nebo když dám třeba blinker doprava, tak můžete vidět, že prosvítá karosérií. Ten model není prostě úplně dotáhnutý do konce. Poslední aktualizace od toho autora tam byla v roce 2021. A na to, že to má být přepracovaná verze toho sluidového originálního modelu, tak se mě to zase tak přepracovaný teda nezdá. No. Ale třeba se mně líbí tady ten upravený pohled toho řidiče právě. Mám takový lepší přehled, se mi zdá. Zahrádky, křižovatka. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Zahrádky, Borek, rozcestí. Zastávka na znamení. Tak, je pravda, že jsem tam měl asi 4 minutky teďka čas do odjezdu. No, OK. Na příští zastávce budu muset asi zastavit. A chvilku teda počkat, no. Protože nemůžeme jet napřed, to jako nejde. Tohle video už točím mimochodem podruhé, jo. Nevím proč, ale nenatočilo se mě celý audio z toho prvního videa, takže samozřejmě video bylo nepoužitelný, no tak jsem to musel natočit znova. To se nedá holt nic dělat. To se občas prostě stane. Tak snad už to bude v pohodě. No a pokud to video teď už vidíte, tak je to vlastně v pohodě, že jo. Tak. Jinak konečně právě obsluhujeme hodně zastávek. Já jsem totiž pak zjistil zpětně, když jsem natočil to video z linky 400, takže tam, že to jsem měl nějaký rychlíkový spoj. Tak jenom teda vidím. No já jdu nějak tak v čase, takže dobrý, nebudu tady zastavovat. Zahrádky, Borek, rozcestí. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Jestřebí, křižovatka. Zastávka na znamení. Takže já jsem měl nějaký rychlíkový spoj právě, jsem si tak blbě vybral té linky 400, takže jsme si ani neposlechli všechno hlášení. A to jsem si vybral zrovna tu nejdelší trasu. Tak jsem si říkal, že budu prostě všude zastavovat, že to může být jako docela fajn poježdění, ale já jsem si vybral zrovna ten rychlíkový spoj, no, takže jsme zas takto hlášení neslyšeli a skoro nikde jsme nezastavovali, no. A tak co se dá dělat? Napravím to teďka tady tou 251, tady budeme v tomhle spoju zajíždět i do dvou takových vesnic nebo obcí, do kterých vede jenom jedna cesta, takže tam budeme zajíždět a budeme se tam otáčet. A to uvidíte ale, ty jsou až před Dubou. A je tady samozřejmě ta i varianta, která je varianta téhle linky, která je o 10 minut myslím kratší a ta právě nezajíždí tam do těch dvou obcí. Ale my teďka tady zajíždíme. Já bych vám rád jako řekl, jak se ty obce jmenují, ale já jsem to samozřejmě klasicky zapomněl. Jako vždycky já všechno zapomenu. A chtěl bych si tady jako někde vzít můj ten, jak se tomu říká, jak se tomu nadává. Jízdní řád, ale já vím, že v sorce on se přece tiskne. Tady když dám menu, no teď to ani nejde na to kliknout. Proč tam nejde kliknout? Tady menu. A tady bych dal nahoře tisky, tak by se mě měl vytisknout jízdní řád, že jo? Ale prostě bohužel tady v tomhle upraveném modelu to nic nedělá. Takže nevím, kde je chyba. Zkoušel jsem to a prostě bohužel tady vůbec to nejde vytisknout. No, takže jsme bez jízdního řádu. Tak, čas do odjezdu tady vidím na počítači, že mám půl minuty, takže tady budeme muset zastavit na chvíli. Podívám, jak mám teplo v autobusu. 29 stupňů, no, tak to není dobrý. To tady asi otevřem
nějaký okno. Jestřebí křižovatka. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Jestřebí újezd. Zastávka na znamení. Já otevřu oboje dveře, ono se to trošku vyvětrá. Ale otevřu teda ty okna. Jo, ono to je takhle, to není posouvací, že bych to posunul myší. Tak, otevřu tady všechny okna. Ty střešní můžu nějak... Jo, takhle, super. Nevím, jestli to teda má nějaký efekt upřímně na tu teplotu v tom autobuse. Jo, to je udělaný pěkně. Jo, já mám tady ještě rozsvícený, tak. Můžu zavírat. A doufám, že to teda pomůže. No to já venku, já mám nastavený už letní počasí a dneska máme dneska máme venku 25 stupňů, takže prostě venku je pařák jak svině. Tak před tím kamionem, kamion tam zrychlil. Nějak to je taky pěkný model. Jsou tady nový modely takové dvounápravové Scanie. Takže ty jsou jako fakt pěkný ty modely, celkově prostě to tady dodává strašně fakt dobrý pocit z toho, že jo. Tady máme Volkswagen Crafter, taky prostě pěkný model dodávky. Tak tady máme docela prudký stoupání. A tenhle autobus není zrovna moc jako svižnej, musím říct. Někdy mě ten výkon jako chybí. Když jedu do nějakého kopce stoupám, tak prostě ten výkon tam fakt jako jde poznat, že chybí. Musí se to vždycky hodně vytáčet, aby to vůbec nějak jelo. Tak dále vidím našu další zastávku. Takže lehce zpomalím. Jestli tam náhodou někdo nebude stát. Ježiš, Maria. Jestřebí újezd. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Jestřebí Podolec. Zastávka na znamení. Tak, nikdo tady nestál. To je docela blbý, když mám právě ohlášení další zastávky a ruční brzdu hned vedle sebe na volantu. Tak teď se mě právě stalo trošku fail, jak jste viděli. Na to si musím dát bacha, ale stalo se mi to poprvé, tak snad se mi to už nikdy nestane. Tak, asi budu muset podřadit, protože bohužel to nějak úplně nezrychluje. Ještě strašný. Přitom to není takový kopec, že jo? Možná se to teda zdá, ale já si myslím, že nejdeme úplně do nějakého obrovského kopce. No, proto mám rád prostě ty crossvaye, protože jsou o dost výkonnější, jezdí se s nima fakt dobře. Je pravda, že jsem v minulém videu ho docela hnal a taky jsem za to dostal docela hejt, že jsem tam jel jak prase na té lince 400. A je pravda, že jsem se nechal unést tím, jaký jsem měl zpoždění a ještě taky, že ta linka je prostě fakt dlouhá a já už jsem to pak v druhé polovině v té druhé části právě jsem to chtěl jsem to už strašně moc dojet, protože už to na mě bylo teda hodně dlouhý, no.
Tak, tady je zastávka Podolec. Je střebný Podolec. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Jestřebí Pavlovice. Zastávka na znamení. Tak, zastavovat tady nemusím, ale my odbočujeme tady doprava. A jedeme do těch Ivanovic. Teda Ivanovic, Pavlovic. Ještě se semka budeme vracet. Právě Pavlovice jsou jedna z těch dvou obcí, do kterých jedeme. A budeme se tam zase stejnou cestou vracet. Je to taková zajížďka. Zrovna u těch Pavlovic je to docela dost velká zajížďka, bych řekl. A do té druhé obce už to není tak hrozný, ale tady nás to docela zdrží. Takže jako už chápu, proč ta kratší verze je dokonce o 10 minut kratší, protože fakt jako tady jenom semka, jenom tady těma Pavlovicema se zdržím tak 6-7 minut minimálně. Máme tady dost úzký silnice do těch Pavlovic. Jako tady v té zatáčce, kdybych potkal autobus, tak to by byl docela průser. Jinak provoz už bych měl mít nastavený dobře. Jak jsem říkal, tak jsem si kompletní nastavení dělal podle toho, jak to má nastavený Peťa. Takže i AI provoz mám nastavený podle něj. Stejně za co ho musím fakt pochválit, tak že jak je to jako dlouhý ta linka, hlavně ta 400, že jo, do té Prahy. A stejně po celé té trase to vypadá takhle. Jo, vypadá to všude podobně takhle. Já vím, že třeba můžete říct, že máme i detailnější český mapy, jo, detailnějc zpracovaný, ale ta úroveň toho detailu je úplně dostatečná. A musíme si prostě uvědomit, že ta trasa je fakt jako 2,5 hodiny. Ta nejdelší trasa je 2,5 hodiny prostě jízdy, jo. To je jako fakt hustý, je to kolem něco přes 100 kilometrů. To je prostě mazec. Tak, přijíždíme do Pavlovic. Tady máme dost úzký odbočení. A tady se právě budeme otáčet. Máme tady jenom jednu zastávku v Pavlovicích. Jestřebí Pavlovice. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Jestřebí Podolec. Zastávka na znamení. Tak, ale to jsem se bohužel otočil jak debil, ale asi ne. Jo, dobrý, vyšlo to pěkně. Tak, máme zpoždění minutku, takže můžeme jet. A já si myslím, že budu muset couvat. Určitě budu muset couvat. Tak, jenom takhle. Nikdo nechtěl nastoupit. A vracíme se právě na zastávku Jestřebí Podolec. Je zvláštní, že ho obsluhujeme dvakrát. Ale vlastně jako proč ne? Zastávka je na znamení. Projíždíme tam a tak jako dá se zastavit dvakrát. Ale že je hustý, že pokud tam někdo třeba bydlí v okolí, tak nemusí chodit prostě hned na tu na to, když jedu do těch Pavlovic. Může si dalších 5 minut přispat a počkat, až pojedu, až obsloužím Pavlovice a pojedu zase na ten Podolec, no. Tak, tady to trošku zrychlíme. Já bych to zpoždění jako chtěl dohnat nějakým způsobem. Ale tady samozřejmě to možný není. Tady máme jako fakt prudký zatáčky. A v zimě to tady musí být hustý teda. V zimě a v noci.
Jinak tu linku 410 bychom si zase zajeli s crossvayem, ale přemýšlel jsem, že bychom mohli vzít nízkopodlažní crossway, 12-metrový, a Irisbus crossway, to znamená ještě před modernizací, pak se to vlastně přejmenovalo na Iveco crossway, takže Irisbus crossway bychom vzali a myslím si, že by to mohlo být jako fajn svezení. Pokud byste teda chtěli z toho ten stream, tak to napište dolů do komentářů. Jestřebí Podolec. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Chlum obec. Zastávka na znamení. Tak, tady jede auto. Z vrchu nám ještě taky jede auto, takže počkáme. A ten odbočuje, paráda. Tak, odsaď nic nejede, takže si takhle krásně můžeme nadjet. Takže pokud byste chtěli stream právě z té 410, tak to napište tu do komentářů a já o tom popřemýšlím, no. Musel bych si najít i nějaké nastavení právě OBSka, všechno si nastavit pro streamování. A nikdy jsem nestreamoval ještě teď. No vlastně streamoval jsem jednou z CSka. Ten záznam možná pořád je na mém YouTube kanále, ale to byl spíš takovej jako takovej funny stream jenom s klukama, co jsme hráli CSko. A samozřejmě na kanále MrDiff09, když jsem ještě měl, tak tam jsem streamoval párkrát. A vždycky tam přišlo třeba 60 lidí, což bylo docela fajn teda, musím říct. Ale nějak jsem nikdy nestreamoval, no. Nikdy jsem úplně neměl na to ty koule, když to tak řeknu. Protože tam člověk nemůže něco vystřihnout, že jo, když se nějak splete nebo nějak jako se přeřekne, tak to nemůže vystřihnout. Ale jo. Mohli bychom dát z té 410 nějaký stream. Nějak zastávka Chlum obec. Mám takový pocit, že to je právě zastávka zase, do které se budeme takhle otáčet. Tak, tady pojedeme doleva. No a říkal jsem to dobře. Tady jedeme do obce Chlum, která je taky docela zajímavě řešená. Si ukážeme, jak tam dojedeme. Celkově jsou to tady strašně takový malý obce. Hrozně úzký silničky všude. Však to uvidíte, jak tam dojedeme. Tak, tady opatrně s tou rychlostí. Tady máme takovou zatáčku, do které moc nevidíme. Tak, přijíždíme teda do Chlumu. Tady máme docela takovou blbou křižovatku. Tady vede takhle nahoru hlavní silnice, takže tam vidíme i v zrcátku.
protože je to fakt taková vracečka. A tady je takový hodně nepříjemný příčný prach. Nebo zpomalovací prach. A tady teda je větší místo na to otočení, než v těch Pavlovicích. Ale zase je to tady celkově všechno takový úzký. Třeba s 15 metrem bych tady jako asi nechtěl jet, no. Tak, tady tam blinker doleva. Tady se takhle otočíme kolem toho stromu. Chlum obec. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Chlum hlavní silnice. Zastávka na znamení. Někdo nám chce vystupovat, takže ho pustíme ven. Tak, podívám se, máme zpoždění 6 minut. To je možný, ne? Jako fakt 6 minut, jo? Když ještě před chvíličkou jsem žádný zpoždění skoro neměl. Ty mám 6 minut, OK. Tak to už nedoženu, no. A tak co se dá dělat, no? A teda přijde mě to zvláštní. 6 minut. To kde jsem to nabral? Tak, tady fakt pomaličku, tady je to hrozný ten zpomalovák, tyjo. Tak, z vrchu nic nejede, zprava taky ne. Takže můžeme valit pryč z obce. No a pomalu, ale jistě se jako blížíme do finále, bych tak jako řekl. Já si myslím, že už nám moc do té dubé nezbývá. Ale jako ještě tam bude, tak už je 4 hodinka, 10 minut, 4 hodinka, typuju něco takovýho. Bohužel ten jízdní řád tady nemám před sebou, což mě docela vadí teda. Tak já tady podřadím na čtverku. A i na trojku. Fakt to tady teda vůbec nejede, ta sorka do toho kopce, to je strašný. Tak a tady máme zastávku Chlum hlavní silnice. Ta je takhle tady hned ze začátku, za křižovatkou. Já už tu zastávku asi ohlásím. Chlum hlavní silnice. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Dubá Nový Berštejn. Zastávka na znamení. Tam se nějak auto buguje v tom. A ten nás OK tady pouští. Tak díky. Tam se auto bugovalo v poli. Tak, nikdo tady nestojí, nikdo vystupovat nechce. Takže můžeme jet dál a už se dostáváme právě do toho okresu města Dubá. Takže za chviličku už budeme pomalu končit. Jo, a je to právě taková jako příjemná délka té trasy. Když si vyberete ten zkrácený spoj, tak vás to bude trvat půl hodinky. Tady tahle trasa má nějakých 40 minut, něco takového, jak jsem říkal. Takže jako paráda.
Samozřejmě pořád to největší lákadlo je tady linka 400, potažmo 410 do Prahy, že jo. Ale pořád ta 400 je taková hlavní tady. Jo, protože se projedete prostě až z toho Varnsdorfu do Prahy, což je fakt hustý. Jsem rád, že jsem ty videa natočil, že jsem to tady rozdělil teda, myslím si, že kdybych to dal jako jedno video, tak to bude až moc dlouhý. Takže jsem rád, že jsem to rozdělil a jako musím říct, že na tom bylo fakt pěkný zhlídnutí, takže viděl jsem, že vás to fakt jako baví. Ta mapa, že se vám líbí. Takže určitě ještě si projedeme někdy tu 410 z Prahy. A třeba v budoucnu zase někdy zkusíme tu 400 právě, no. Protože do toho nového boru, jak jsem říkal, bych se chtěl taky podívat, no. A upřímně ten Varnsdorf taky musí být teďka pěkný, když je tam přepracovaný to autobusový nádraží. Tak, tady opět vidím nějaký rozdílný šipky, takže nevím, kam pojedem. Jo, takže jedem tady doleva. Tak, to auto se přibližuje docela rychle, tak ho tady ještě nechám projet. Dubá, Nový Berštejn. Zastávka na Znamení. Příští zastávka. Dubá, autobusové nádraží. Tak a my už teďka jsme teda v Dubé, takže Dubá, autobusové nádraží. To je naše další zastávka. A rovnou to je naše konečná, takže já jsem myslel, že pojedeme teda ještě díl, ale OK, už jsme tady, takže paráda. Tak začnou nám už všichni pomalu vystupovat. Nebo teda spát se ke dveřím. Tady máme nějaký fotbalový hřiště. Prostě je to tady takový živý. Fakt jako pěkně udělaná mapa. Musím fakt pochválit jako. Tak, tady máme měření rychlosti. Samozřejmě nechceme přijít o papíry ani dostat pokutu, takže podle toho taky pojedem. Tak a přesně už teda nevím, jak se tady na ten autobusák jede. Samozřejmě tady máme navigaci, takže my jsme úplně v pohodě, ale je pravda, že už si to moc nepamatuju. On je tady vlastně už po pravé straně. Takže my tady odbočíme. Tak, kde máme teda ten výstup? Ten je jakoby tady. Vedle toho autobusu. OK. Tak je necháme prostě vystoupit tady, no. Nebo jestli jsme měli zajet tam k tomu obrubníku, asi jo, protože všichni tady vystupují, ale
ten výstup je dle navigace tady, no. Tak, já si někam zajdu zaparkovat. Vím, že ten autobus se tady spawnuje tam vlevo v rožku. Takže tam aj zajedu. Tady nebude určitě výstupní, protože tady jsou takhle udělaný ty zábradlí. To teda úplně, to se mně vůbec nelíbí. Jako já vím, že to tak je asi v reálu, ale jak je to udělaný jenom přesně na ten nástup těch cestujících, vůbec teda se mně to nelíbí. Ale tak, OK. Tady máme nějakou nástupní zastávku, úplně nějakou jinou linku. Tak, zpátečku, vůbec teda nemám odhad v těch zrcátkách, takže... Tak, jenom teda ještě trošku se přiblížím k tomu obrubálu. A vůbec nevím, asi takhle bych to nechal. Se podívám, jo, tak to už jsem si rovnou vypl motor, teď jsem si tady málem zbořil celý stream deck. Jo, já bych to tak nechal, tak už jsme rovnou chcípli ten motor, máme zabržděný. Otevřu si přední dveře a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže my jsme úspěšně dorazili do Dubé na autobusové nádraží. Pokud se vám tohle video líbilo, zanechte zde prosím like. Pokud máte nějaké připomínky, tak mě to napište do komentářů. A taky mě dejte teda vědět, pokud byste měli zájem o stream z linky 410. Tak jo, takže já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.